bodem 2 je čerpání rozpočtu města za první pololetí roku 2016. Tak jak už řadu zastupitelů schůzí zastupitelstva a zastupitelstva konstatoval, že příjmy rozpočtu našeho města se stále vyvíjí velmi příznivě. A sice když to bylo globální srovnání, tak po úpravě rozpočet činí nejbližší rok 60 727 tisíc a za první poletí bylo vyšší 45 175 tisíc, čili příjmy jsou plněny a spíště plněvány. Když se podíváme na podrobnější důvody, proč tomu tak nastalo, tak je to zejména po dělení nebo po části daňových příjmů. Zejména tedy daň z EDPH je překračována tady ostatní řada ostatních daní je za první pololetí přeplňována. Co se týče výdajů, tak v tomto období, co se týče výdajů, tak jde pravidla, které školy, zpráva a tak dále, tak jsou plněny v souladu s časem. Co se týče ostatních výdajů, většina těch výdajů je v souladu s rozpočtem, některé ještě nebyly čerpány, a to proto, že ty akce v prvním pololetí nebyly ještě zahájeny, byly zahájeny až na třetí pololetí a ještě čerpány do výdajů. Protože tato zpráva rozkrize je zelená na prvý, aby čerpání rozpočtu za druhý roky 2016 našeho města dala zastupitelstvo vědomí. Děkuji. Děkuji. Otvírám diskuzi k bodu číslo 1. Kdyby se stala na některé investiční akce, které ještě nezačalo čerpání, kdy a zdá se, že se začnou realizovat. Jsou tady pár prože spojovat se s tím vedlem, co a bolí, kanalizace Oridu a kanalizace a vodovod Otavská. Tam ještě nejde to čerpání, tak jestli to se to spočítá s realizací nebo ne. Já jsem nezastavit, teď jsem se nesoustřelil ten druhý bod, bylo to první by a to druhé. To bylo, řekněte mi. Kanalizace Oridu a kanalizace vodovod Otavská. Takže... A tam byl ten třetí bod. Ano, počkám. Nebo mám jistý otázku. Tak už jsem řekla, to byly tři... Ano, rozumím, pochopil. Tak, co se týká spojovacího chodníku mezi ulicí Leteckou a Kolonií, tak tam předpokládáme plnění této akce jenom v případě, že skutečně klimatické podmínky v letošním roce dovolí, není to nějaká akutní havárie v tom chodníku, kde by hrozilo zlomení nohou. Ovšem v otázkách kanalizací je to tak, že nejdřív teda ke kanalizaci ukrytu. Tato záležitost byla vyprojektována, skončila na stavebním úřadu a v řádném termínu se majitel pozemku, přes který vlastně se jde s tou kanalizací, tak se odvolal. Jak tomu vůbec mohlo dojít takové věci? Došlo k tomu tak, že když se v 90. letech restitučně vracili některé pozemky, tak mimo jiné i pozemek pod koupalištěm na náměstí Svobody, jeho část, pane tajemníku, kolik je to metrů čtverečních, já jsem to mám, 300 metrů čtverečních, se dostala do majetku občana Petra z Dobrovíze. A on pak v rámci prostě převedl ten majetek na další členy své rodiny, pravděpodobně domnívá se na dceru, nebo na syna, zpět na syna. A ta se odvolala, že s tím nesouhlasí. A jako důvod uvedla, protože nás vždy zajímá ten důvod, protože nelze
úplně jednoduše říct, já vám to nepovolím, stavební úřad, jak se bych chtěl vědět důvod, tak... A jde to přes jejich pozemek? Ano, ten pozemek je v jejich vlastnictví. Je to taková enklávička pod Pohoušem Černým. A ona na to, ta dáma, když přinesla na podatelu, tak mi to vysvětlila. Říká, oni nám komunisti vzali různé pozemky a já dneska chci, abyste vy mi to nějak vykompenzovali. To znamená, že já vám to povolím, když mi dáte nějakou parcelu. No, já nejsem oprávně samozřejmě v této věci činí žádné sliby, ale nicméně jsem přislíbil, že může město, pokud se na tom orgánu města dohodne, nabídnout nějaký náš pozemek za nějakých podmínek. Může to říct nějaká smlouva. Žádný takový pozemek nemáme, který by dneska vlastně jsme ji mohli nabídnout. A padla tam ještě jedna taková nabídka, spíš požadavek z jejich strany, že by třeba brali v majetku města na koupaliště, kde se plánuje rozparcelování, jak řekla, že by si nějakou parcelu vzali. Čili to jsme nějak nekomentovali, k tomu nedošlo. A celá záležitost, bohužel, to byla torpédována. Já teda se domnívám, že to, co nám tady teďka popisujete, vůbec není staženo k tomu, o čem tady teďka hovoříme. Pokud v rámci projektové přípravy kanalizace ukrytu nebyl získán souhlas vlastníka pozemku v rámci přípravy, než jste podali žádost o stavební povolení, protože bylo možná i rozhodné rozhodnutí, tak... Já vám to teda v dobré víře říkám. Ale měli říkáme, kde nám tady ty okolnosti, to sem prostě nepatří. Každý účastník řízení má právo na odvolání v rámci toho řízení. A o tom, jestli chce nějaký pozemky, to tady není, dokud tady není nějaká žádost, nemá smysl, my jsme si to ještě jednou říkám, že vám to říkám v dobré víře, paní učitelce na Sile, proč nenastalo první akce, nebyl vydáno souhlas toho účastníka. Stačí. Stačí, nicméně tam ještě teda jedna... Pokračovat. Záležitost kanalizace Vltavská v současné době nemá stavební povolení. Dobře. Tudíž ty kanalizace oba ty záměry nemají vydané stavební povolení. A město v tom dalo nějakou aktivitu. A chodník se stavět letos nebude. Já jsem říkal, že pokud nastanou takové podmínky, že budou klimatické podmínky tedy, a tak možná ano, ale na tom se ještě domluvíme a včas uznáme. Dobře, já jsem to pochopila vlastně obrátně, než jste to teď říkal, no. Ale... Já bych nejradši viděl, aby byl zařazen do řádného investičního plánu, který můžete dělat v prosinci. Tak další dotazy. Já mám dotaz k tomu kamerovému systému, protože vidím, že už to někdo letí, které bylo čerpáno ze 160 tisíc, téměř polovina. Tak v jaké fázi se nachází tento projekt? To je zprovozné, protože žádné informace jsme o tom nezískali. Ten kamerový systém pořád se nachází ve fázi rozpracovanosti, protože ten definitivní stav bude takový, že bude zaveden, už se dneska buduje kabel do nové služebné policie, že oni si budou ty data stahovat sami. A dál ten systém je zhruba z poloviny hotov a ještě probíhá takový průzkum, prostě řeknu, hledání nejvhodnějšího typu kamery, která dokáže velice spolehlivě rozlišit jedoucí automobil pod nějak přesíští stop. Které služby budete naplňovat ten kamerový systém? Takže zprovozněno bude až příští rok. No to je zprovozněno, ale takovým způsobem, že to policisté jako dějí sem si ty data stahovat. Kam se? Tady na server budou si stahovat ty data. Jinak to bude sem. Kdožky k tomu mám přístup k těm datům. No tak já si myslím, že nejsem na výsledku tady. Funguje to... Zpadali jsme se o tom na začátku, že tato data Pani inženýrko, samozřejmě, když teda býváte na těch racionálních odpovědích, které leckně neřeknou, tak vše je podle zákona pouze policie České republiky se sem přijde, nikdo jiný, ani tajemník, ani starosta, ani místo starosta, na to všichni zastupitelé nemají k tomuto přístupu. Tak to jsem tak dál.
Jenom si teda bude nějaká informační tabulka do města, které o tom hovoru přestane, bývá to zvykem totiž. Asi to nařízuje zákon. Bývá to zvykem, ale nevím, jestli to bude zákonem, prostě bychom je varovali případné zlodě. Je to taková slušnost těm, kteří nejsou zlodě. Tady necháme to na policii asi. Na kriminální službě, jak to posoudí, jestli mají zkušenost. Takže další dotazy? Ano. Chci zeptat, jakou pan ještě úprava vody, návodu bylo 800 000 korun čerpáno, nějaký 400 tisíc, co tam proběhlo teda? Vody proběhla v podstatě z rady, pamatuje tato informace, že jsme dělali výběrové řízení, tak jsme měli asi dvě nabídky za 900 tisíc nebo nějak 950 tisíc. Pak jsme teda měli velice výhodnou cenu nabídku ve stejné kvalitě za asi 550 nebo 450 tisíc. Takže z toho vychází ta úspora. Jinak ty nabídky byly na stejné parametry. Znamená, že v současné chvíli je vyřešena úprava vody pro koupaliště. Podle plánu je přesně vyřešeno. Jestli nám máte zájem o tu problematiku široce, můžeme se tam přejít podívat, co na to myslím, nemám to. To je dost jako složitá. Tak já. Nebojte. Pokud nebudeme dále diskutovat, přečtuvám návrh usnesení pro tuto bodu. Zastupitelstvo města vede na vědomí čerpání rozpočtu města za první pololetí roku 2016 s celkovými výdaji ve výši 21 642 435 korun českých, s celkovými příjmy ve výši 45 175 976 korun českých, včetně zapojených ústavů z roku 2015. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? No. Zdržel se?